Koupila jsem si konkurenci Insta360. Stálo to za to? Pořídila jsem si kamerku DJI Osmo Nano. A hodně dlouho jsem řešila, jestli tuhle, anebo Go Ultra od Insta360. Po dlouhém hledání všech recenzí, různých ukázek, co se s tím dá jako natočit, jak to funguje, jsem se rozhodla pro tuhle. Zatím z toho mám fakt hrozně dobrý pocit. Já jsem si ji pořizovala jako doplňkovou kameru k mojí X5, protože ta je prostě těžká, už mě teď zradila vlastně na feratách kvůli té svojí těžkosti a jak je prostě obrovská. Tahle ta kamerka, tu přiděláte prostě doslova kamkoliv, je úplně výborný, že třeba oproti tomu Go Ultra má magnet i takhle z boku, takže můžete mít mnohem jako zajímavější třeba záběry. Se mi i líbí, že lze natáčet do D-Locku. Celkově prostě mě víc nadchla tahle ta kamerka. Přijde mi víc taková jako fakt profi, že to Go Ultra je takový jako fakt na vlogování. Kdo ví, třeba časem pořídím i tu, protože jsem tak trochu blázen do těch kamerek. Vlastně se mi i líbí, že k tomu je spoustu držáků. Já jsem si kupovala tu sadu, v kterých už jsou různý jako na magnet, na kšiltovku, s přísavkou. A já jsem se teda ještě objednala tohle, že vlastně to jde přidělat i na šroubování a i takhle na helmu. Samozřejmě to bych nebyla já, kdybych si k tomu ještě nekoupila třeba ND filtry. Jsem zvědavá, jestli moje nadšení bude pokračovat, protože na co třeba není úplně vhodná je nějaký natáčení v kuse, protože jako každá malá kamera se fakt přehřejvá. Já jsem ji teda pořizovala především proto, abych si natáčela jako nějaký krátký úseky a na to fakt funguje skvěle. Takže to je DJI Osmo Nano a snad moje nadšení bude pokračovat.